Otto Zapletal. Věk 23 let a výška něco přes 170 cm. Hodový salutant a lanžočák z mražáku, kterého jsou holky stejně suché jako jeho joyky. Jakub Novák, průšvih roku 2003 s výškou nějakých 180 cm. Osamělý valtický hellboy, který to z jeho kubytky umí tak dobře, že to dotáhl až na tvrdonský parket. Čau, ahoj, vítám vás u našeho nového dílu Starek vs. Starek. Máme tady nové a další soutěžící, představíme si je. Po mojí pravici je za lednici Otto Zapletal. Na mojí levici je Jakub Novák za Valtice. Chtěl bych vidět, jaká je vaše jako zaručená balící hláška. Představ si, že jsi krásná prostě Kuběnka, nováčková, jo, a dojdu za tebou a řeknu ti, bolelo to? Jo. To se ani nedivím, protože jsi spadla z nebe. A je moje, vole. Je tvoje. K noze. Dobré, čekal jsem něco lepšího, nějaký jako promyšlený věci. Samozřejmě bude náš kvíz teď. Dostanete prkínečko, tam jde česneček, panáček, budu dávat otázky, když uhodneš, nepiješ, když neuhodneš, piješ a jíš. A ještě před naším teda kvízem si otočím naším kolem štěstí a smůly. Jo, to je dobrý. Panáka, Čili kořálku, krásně. Ale celý. Celý, no to budeš mít veliký. Nevadí, tak tady budeš kytat celou dobu. Nevadí. Dvojité prkínko, ty. Dvojité prkínko! Krásné, to... Bohužel, no. Tak, máme před sebou vaše prkínka. Ty teda máš dvojitou nálož všeho, jo. Ty máš tam ještě... Takovou třešničku. Takovou jakože... šmakulátku trošku, no. A je pravda, že když si to nám teď, tak mě pak budou trošku chladit ty ostatní alkoholy. Přesně tak, budeš to moc zajet s chlebem. A budu to moc zajet s chlebem. Než si to potom, buď frajer. Raz, dva, tři, teď. Tak, vyhrál si, takže budu dát první otázku tobě. Užij si to. První otázka zní, kolik žaludů se nachází na znaku obce Lednice? 8. Bohužel je to špatná odpověď. No, je to 7, 3 velké a 4 malé. Takže můžeš začít. Ale jako o jeden. Mňam, co? Chutná ti to? Hej, to chili s tím česnekem, to je jakože vražedná kombinace. Myslíš, že to je horší než 2 česneky? No, tak musíš se snažit. Obec Úvaly je částí Valtic blízko hranic s Rakouskem. Komu je zasvěcen místní kostel? Aně Marii? Není to tak. Je to svatému Stanislavovi. Co to bylo za potion? Bohužel máš tam trošku ještě, musíš to za malinku. Co ti to doplnilo? Staminu nebo manu? Všecko. Hlavně, že máš taktiku na to, jak to je, že? Nevypadá moc nadšeně. Úvaly, ty vole. Reálně, kdo tam jezdí, to je prostě předměstí Valtic, vole. No, to je spíš taková... Záměstí. No. To má být Rakousko, ale ne Česko, vole. No to má být tady Valtice, ale ne. Nemusím to banákovat, ne? No musíš. No, tak musíš to vypít hlavně, než tak vypiju další otázku. Nebudeš to banákovat, to ti říkám já. Kdo soutěží v závodu Grand Prix v Lednici? Nevím, Lukáš Dora. To je kdo? To je bývalý místostarosta, vole, to tyto, vole, ukáž asi 2 česnek. Odpověď z nich chrtí jako psi. Ve kterém roce se původně dolnorakouské Valtice staly součástí Československa? 1945. Není to tak. 39, vole. 1920. To jsem typl. Kdo je stropito? Tady tak mimo Musíš to závěr. rozpulit. Ne, Tak to rozkusni. pouští ti to sopel jak svině, protože jestli ne, vole, tak tady ta svině, vole, s tím česnekem ti spustí, vole, všechno, co máš v těle snad, vole. Ale víš, co je pozitivní věc? Že neskytáš. Podej mi taky. To je zajímavé. Že? Na území Lednice je chladněji než v okolí, ano nebo ne? Ne. Je to pravda, je to ano. Teplotní anomálii způsobuje inverze, která se objevuje v zámeckém parku vlivem nízké polohy a velkému počtu vodních ploch. Ne, tak to nesouhlasím. Takže je tam chladněji. To nesouhlasím. To není možné, vole. Kurva, v létě si tam pařím, vole, vajca v trenclách. A jdu do Valtic a tam je mě dobře, vole. Aláh 1, Aláh 3
Aláh 4, Aláh 5 a Aláh 7 jsou rybníky ležící na potůčku Aláh. Co jsme někde vole, Na v sever mešitě? od Valtic. Byly pojmenované podle blízkého lednického minaretu. Ano nebo ne? Je to 50/50. Ne. Je to správná odpověď. Sice je nám jasný, že jsi to typnul. Je to ne. Jmenuje se to po zaniklé osadě Aloh v místě pramenu potoka. To stojí ty dva ještě? Moje? To by už nezbyli, víš, tak jestli... Pijte víno Fabián. Přesně tak. Tak a můžeme se přesunout teda na soutěž cifrování. Teď se nám chlapci ukážou v tom, kdo umí lépe cifrovat. A vy na našem Instagramu můžete hlasovat o tom, kdo se vám líbil víc. Věříte si, chlapci? Já si myslím, že vyhrajou. Jo. Tak střídete si zase, nebo chcete nějak začít? Já začnu. Začneš ty? Dobře. Tak, můžeme na to. Jsme u naší další soutěže a to je Poznej písničku. Vrchní trumpetista Staňa Drábek nám zahraje melodii písničky. Kdo bude chtět uhádnout písničku, cinkne. Když to uděláš hlavou, dám ti 5 kilo, vole. Fakt, jo. Já taky. Ale rychle, vole, víc. Cinkni. Ale já nevím, co říkám, ale já to prostě znám. To nevadí, něco vystřel. Od boku, do tmy prostě vystřel něco. Není to, vole, není lepší. Bohužel není to ono. A co to je? Je to Mikulecké pole. Mikulecké pole, vole, a vypadáme jak Mikulčáci. My jsme tam pomáhali, vole, když tam bylo tornádo, vole, Johnnymu Demižanovi na tom, na barálku, vole, fakt. On to potvrdí, Já jsem vole. byl v Hodoníně. Ale počkej, a já chci, aby tady on byl další, tady účastník, Johnny Demižan. To je nápad. Zaspívejte k tomu někdo. Lukáš Nešpor ze Staré Břeclavy by to věděl. To je moje odpověď. Tak už nám řekni, co to No bylo. tak je to Jezdím bez nehod, že jo? No. Vyletěla... Ne. Tak musí potřebovat... Zařechtali koně vrané. Bohužel ne. Naposledy koně vrané. Ani jedno z vás. Ty koni, vole. A tak vy jste mě prvně říkali, že mám cinkru. A hnedka, vole, jíma. A tak předtím jste mi řekl, že mám cinkru. Já jsem nic neříkal, já jsem nic neříkal, takový vole, to říkal, vidíš že mám sám, cinkru. No ano, ale já jsem ty vole si tvářil tak sebevědomě, vole. Ale víš, co to je, já jsem byl Co to bylo, co to sebevědomý. bylo, mě Co to to fakt zajímá. Ale má to čekovická dědina, vole. Když máš v chalupě orchestrion. To je ono. Je to tak, vole. Pan Lukáš Nešpor ze Staré Břeclavy bude hrdý, vole. Takže po 4 písničkách to máme 1-0. Podlužácký stárku, buď veselý.
Ty lanžotský, vole, ne? Snad. Já jsem chtěl říct, za lanžotem jaloveček, ale není to ono. Ani jeden nemáte pravdu. Není to Ne, je to 4 koně vraný lesí. Tak máme to teda 1-1, jo. A přesuneme se teda na naši klobástěnku. Je to jednoduchý. Dostanete klobásku na čas, až to dopapáte, tak se umístíte podle toho na naší tabulce, že jo. Vykouzne se vám tady naše klobásky. Jo. Jak se to jí? Ne, ještě to nejest. Byl jsem na to jako ready, ale když vidím tady tu dědovu klobásu, je měkká, je to dědova klobása, Je taková trošku jako vysušená už. tak to je dědova klobása. 3, 2, 1, start! Ty jsi mi říkal, že jako tam za kamerou mě říkal, že to zvládne po 2 minuty. Silné řeči, slabý kus. Je dobrá aspoň. Jen končí. Vypadá taková jako, že trošku pikantnější. Ne, taková slehla, vole. Ty jsi toho měl pikantního dneska už hodně. Já vám říkám, můžete zapíjat. Vy moc žvíkáte, málo polikáte, vole. To si říkají svoji mladý. Žádná není. Ty vole, počkejte, ale musíš mi vypláznout jazyk, že máš dožvíkán. To co? Tak ten konec nemusíš dělat. Co to je? To je nějaká m***a, vole, to je nepůjstat, vole. Stop. Kámo, já ti říkám, že do 2 Ale ty minut ještě to je! bylo. Ty se můžeš umístit ještě dobře. Kam to mám dát, vole, tady tu m***u do toho No kanála? to dože, nebo do toho kýbla teda. Co to byla nějaká jako... Nějaká kůdka nebo nějaká taková... To bys přepolk, si myslím. Dělej, pojď! Políkej, zapij to, políkej. Hej, překonáš ho taky, pojď, budeme první, my 2, pojď, dělej, vole, nepodávej Mirku, překusej to, políkej to, buď jak husa, vole, a dělej, žer to, vole, zapij to, ať to klouže do toho krka, vole, jedeme, vole. Ne? Ne, vole, hej, už to tady bylo jednou, vole. Strašíte mě, moc mě strašíte v tomto. Ach, má to, dělej, spolkni to, jo, je tam. Co ten drobeček tam? Vycucni ho, co? Jo, já mám mezi zubami něco lážva. Vidíš tady něco? Kam jsem se ruknul? No nic, já bych teda jako se přesunul na to, abych zjistil vaše časy. To já mě taky tady má, protože já jsem doufám, že jsem překonal rekord. První a druhý. Tak, myslím, že chlapci měli časy oba dva jako kvalitní a myslím, že jeden z vás, nebo možná oba, dýcháte mrávovi na záda. Chcete to vidět? Jdeme na to! Jdeme Tak jo, na to! Tedy, Je! letí 2 minuty! Ty piče, ty jsem se... Ty jsi překonal Je to doma! rekord má lednice, Volti se překonali dosavadní rekord. A já bych se přesunul na jako finále. Teda máme to 1-1 zatím. Ale teď si to teprve rozhodne, kdo vyhrál tento díl. Z 216 hlasy ku 163 vyhrává Jakub Novák. Potlesk, děkuji. Můžu poděkování? Chci poděkovat vinařství Víno Fabián za sponsoring, mojí mamce, mojim kamarádkám Nikole, Teresce, celé naší chase a hlavně to nejlepší Michalce. Já bych chtěl poděkovat strašně moc všem, co pro mě hlasovali a především zvlášť bych chtěl poděkovat paní Silvii Mauričové. Jsem velmi rád za ten jejich hlas a děkuju. O to já ti taky děkuju. Já tobě taky samozřejmě. Bylo to fakt jako... Bylo to vynikající. Huli, ukaž. Děkuji mnohokrát, paklíči. Takže tady předávám. Už se nám dostalo, že jeden z našich prvních soutěžících rozbil. Nebo ne on, ale byla rozbitá. Děkujeme, že jste nás sledovali. Jo. Přesně tak, děkujem, že nás sledujete, lajkujete, odebíráte. Hlavně Srdíčko, sledujte a srdíčko, odebírejte dál. Srdíčko. Tady máte srdíčko. A Stejně ho zabiju. dobře, jsem na to, mějte se krásně a čau. Můžeš. Chlap.
Víš, to je